Takže ahoj, já tě vítám v dnešního fálogu. Dneska začneme s tím, že přijedeme řepku, co máme v kůni usklizenou a následně trošku zametem, to máme uklizený a dále pojedeme srovnat pár balíků a ještě tam máme nějakou slámu volnou naše na stov a něco málo, tak jdeme na to. Tady musíme trošku shrnout. Já jsem přišel až teď odpoledne do práce, že stejně neodvážím. Kdyby, jestli vůbec budu letos odvážet vůbec od kombajnu. Jestli jsem nejezdil naposled už na, jak jsem jezdil to, na té výpomoci. Uvidíte, zatím to moc nevypadá, že bych měl, já bych u kombajnu pochybu o tom, ale uvidí se, jo. Takže odpoledne musím jít schrnout nějakou řepku. Zase to nebudu schrnout úplně. Takže v pondělí mají přijet asi 4 kamiony pro řepku, takže to je tak srovná, aby se tady vešlo, že ne extra moc to zahrnovat. Všechno takhle na do špičky, ne do stran, protože to je zbytečný. Pak se to akorát zbytečná voda tu bude vyhrnovat a bude se to koště tam muset vymetat, takže co nejvíc to prostě dá takhle. Tak. Myslím se, že budu mít aspoň volný den. Říkám to stejně než nasečou, tak to tady nebude potřeba. No nakonec ne, měl jsem v plánu jet za Michalem Horákem se podívat, jak se vedou v rostlinicích. Ale bohužel to nevyšlo. To se nedá jezdit dělat. Tady musíme takhle hezky schrnout, celý pomaličku postupně. Musíme takhle, protože za to ještě vysunout rameno úplně hezky. Tam se toho vyjde. Tam jo, tam to může dávat, tam je to dobrý. To pak následně zametem poštětem a je to dobrý. Jinak pokračuju ve sklizni řepky, jak už jsem říkal. Tam jezdí jenom Petr s Holandem a s Grandem. Tam víceméně nepotřebuje víc odvozu, kdyby to bylo hodně dál, tak asi jo, ale evidentně stíhá. Takže není potřeba žádný další odvoz. Tak tady ten bok nechám. Takže já když ho budu furt to, tak to budu furt rozvalovat, tak tady necháme bok. Tak. Nakonec jsem se rozhodl, že lisování udělám jako první vynodežní. Teď už, když uvidíte tohle video, už to dávno všechno bude online. Budete to mít na YouTube. Bohužel strička, nevím, nekomunikuje se mnou majitel té stránky, který mi to měl zprostředkovat to prodávání, že jestli to je na mrtvém bodě. Ale přemýšlím, jak to website předělal. Se, jak to bude dál, no. Protože se chci, aby to fakt by to teďka, když už to pustím do světa, tak to fakt vypadá dobře. Ať je fakt se na co koukat. Tak, nahrneme to tam. Co to je? Na pozor, tam ty podélní tyče, co tam jsou. My jsme hodně nechytli. Už tady většinou vyřezali, ale zbyly tady jenom tyhle ty dvě. Mám za to, že tyhle dvě přední, tady ty dvě zbyly. Jak jsme už všechny vyřezali. Zameteme to pak. Ještě uvidím, jestli vám to hodím celý i s tím stahování balíků. Protože tam je jenom pár balíků, tak uvidíme. Zase to nemá kolik x minut to video. Je zbytečný.
nás skladujeme třeba do prosince kolikrát. No, třeba čekáme na cenu, nebo vloni jsme to odváželi někde v říjnu, v listopadu jsme to vozili. Takže něco se odveze a něco tady pak zůstává a čeká se třeba na cenu. Včera jsem si manipulát rumil, vyleštil jsem si to. Tady jsme dodělali jsme pole, co jsme rozmetali hnůj. Takže říkám, teď hnojit nebudem, tak se to aspoň umyju, ať to trošku, ať nemám to špinavý, že budu schrnovat toho obilí a nebo řepku, tak ať to nemám špinavý. Ale by asi mohla stačit, si myslím. A ještě trošku vezmu, ještě trošku. Brá. Škodiny podlaha jako v míchárně, co to máme ten na 4 beton, to by se zametalo, panečku. A už jsem o to, už tam mám. A patrnečku se jde dolů. Co budem si? Koště. Krátce vezmu, jelikož ten prach mi nedělal úplně dobře, jak se vezmu roušku. Ten prach, já s prachem úplně nejsem kamarád teda. Moc kamarádi nejsme s prachem. Takže si vezmu roušku. Aspoň já toho nemám plnou takzvaně hubu. Tak. Zpěták. Topatku. A jedem. Dobré. Zametám to proto, hlavně ať tady je pořádek a ať se to zbytečně nerozjezdí, že jo, potom to je už pak hovno, už máš té šlupku z toho zrnka, má to jenom šlupku, tak vám to je prakticky k něčemu, když si to vymačkáte takhle tady tím, že budete potom jezdit. Balíku složíme, něco jsem teď složil ještě. Tak jich tady ještě pár poskládáme. Ať to je hotový a pak dále tam pojedeme stovat. Slám. Naházet to hezky na to. Tak. Důležité je, hlavně, když to máte trošku na souhu, jako třeba my. Tak si dá na tu spodní stranu třeba ob jednu řadu, tak tam dá třeba balík. Tak na šikmo, aby to jako se podrželo.
další šup. Jo, ty jsem listoval já tyhle ty. Tak. To jádro je jaký divný. To přitěsknu až k tomu. Tam jsou mezery. Tam vezme toho osamoceného. Dneska je pěkně no, na mlácení akorát. A ani na počasí radši nekoukal, by si člověk koukal zkaze náladu, jestli má pršet nebo ne. Radši na to nekoukal. Tak. Přitisknout. Jo, tak ty dva, ty balíky na takhle mám daný. By to bylo jakože podepřený trošku. Říká to, v Lonský žně jsem vlastně začal fát logy, no, v Lonský žně. Říká to nehorázně. Už to je vlastně rok, co tohle točí tyhle vlogy. Fakt to jako utíká dost. To je jako jo. Tak. Počká trošku, to ještě tady to srovnáme. Nějaké šikmo vzadu, tak ho taky trošku porovnáme. Tak. A čekat. K tomu. Tak. Mohlo být. Řada. Už mohle by být, může být, si myslím. Tak. Už tady dáváme pět základ. Kdyby to užívám, pak tam vlastně už manipulátor nedošáhne. My jsme měli větší výstup tak klidně, ale jinak tady došáhneme. To je pak velký problém. Přišvihnové. Tak. Teď děláme z toho každý rok tady. Tak už jste viděli, myslím, taky video. Jsem někde naskazoval balíky. A... už taky hodně dílů, no. Už... no, už jí bude 50 přes 50 už. To je nádherný číslo. Nádherný číslo, fakt paráda. A roste to furt. A on to jsem víc ještě víc překvapil, že to furt roste. Tak. Převodem si. Vezmem. Hodíme ho k tomuto. Na to se musí dát jeden. Jestli to došáhneme. Tak. Už máme teda... akorát. Akorát, ještě to možná do toho pak píchneme. Vezmu tento. Šup.
ať to můžu vysunout. Tak, stačí. Bude to, že aby se došel. Ho teď dám na kraj a pak ho ještě dostrčím. Balíkem ještě. Tak. Vysunem. Trošku vystupuje, trošku zatlačíme nám. Tak. Takhle. Tak. No, tady necháme, tyhle dva tady necháme. Ať si to skrmijou. Když bych mohl do něj zatlačit, očkáš, až tady zatlačit tím hladím. Ať se ještě stáhne. Asi jo. Tak. Trošku zatlačíme. Trošku ještě pošoupne maličko. Se dřív to nerozsvěpne teda. Já se to doma tlačí úplně dozadu. Tak. Tyhle to tady necháme, oni stejně stelou, takže si tady test vezmou tyhle dva. Aha, by mohlo jít, to by mohlo právě připřáhnout na stohaře. Máme tady jednu furu, teď jsem nastohoval od kombilejna, co s tím jezdí Pavel s Fendem. Trošku to víc, dali tam více nožů, jako jsme to ještě už v loni ke konci zkoušeli, jak to bude, jak by to bylo dobrý. A nakonec se osvědčilo, že tu slámu neřežím víc, než tam třeba nechat pár nožů, tak je taková kratší teď. Ta sláma je kratší a uvidíme, jak se to osvědčí. Oni jako jsme byli spokojeni s tím, že si myslím, že by to bylo dobrý. Začínáme hromadu, takže furt to ládu nahoru. Pokouším se to dělat ten stok pokouším do pyramidy. Furt, aby ta špička byla, aby krásně ta voda potom stejkla dolů. Furt to ládu nahoru. Najedu se co nejvíc můžu. Vysunu to. Výhoda je, že se to krásně rozsejpá, ta krajatka, řezanka, takže výhoda, to je paráda. Stolař prošel trošku rekonstrukcí, jakož mi to tam praskalo tamhle, jak jsou ty čepy od pístu, tak to fakt prasklo, tak se tam celý vyřezával a předělával se tam celý komplet. Když to je zesílený, tak to snad už vydrží něco. Tak, já to teď to vyvezu po jednom, zatím, pak až už to trošku odebere, tak to tady natáhnu, na to nahrnu. Teď to ubývá. Tak. Z druhé strany odebíre, tam je ještě loňská a předloňská sláma, takže jsem začal z této strany. Takže si dělal tady tu špičku. Pořádně si dám to vysuncený, ono se to stejně ještě, že jo. Takže když třeba pustovat zítra, tak to je tam ze strany, ono se to zatím mezi tím slehne. Trošku ta sláma, takže zase půjde na to dá trošku. Zase na vrch půjde nějaká sláma. Od takhle se to dá dělat. Nejsem žádný profistohař, viděl jsem videa nebo jak stohujou. To jsou jinačí machři, ty co stohujou.
No já jsem oproti tomu nic, to mají mají z toho jak vejci. Ale přijedl jsem to k tomu. To jako to jsem čuměl. Šup. Zavřem si. Klepeta. Tak vyjedem si. Na slámu a nahoře do pere. To bylo v tom v rádiu, já jsem si uvěděl drobí, že tam mluví, co stojí. Jsem se lek, kvrdík. Foj, tady bylo. Na mě se hnulo všechno. Tak. Ještě jednou a zkusíme to pak utlačit trošku sem. To už možná mohlo jít. Tak. Tady drží, tady jde spát, když se zastavil já, takže je to dobrý. Tak. Tak. Taháme, taháme, vytahujeme. Šup. A se do... Takhle do kolečka, do kola. Co utáhne to nebo ne? A víš. Tak vytáhneme to, co můžeme. Zavřeme. Otevřeme. Tak. Dobrá, dobrá. To bychom měli takhle. Já musím trošku dorovnat tuhle stranu, musím trošku dorovnat tady všičku, tak ať to trošku vypadá. Teď si odebere tenhle spodek. Já už tady nejde na slámu. Jasný. Dobrá, vytáhneme nahoru. Rádio, pardon. Šup. Tak, je to tak. A ještě. Takto. Ještě tu stranu trošku vezmeme. Tak, a další fůru pod kombinem máme. Nastohovanou. A takhle se to furt opakuje. Furt dokola takhle. Dá se jít ze stran tam dávat. To něčeho dávám až třeba až tu musím nějak dorovnávat, aby to nějak trošku vypadalo. Tak to dávám i ze stran. Ale to dneska dávat nebudu. Zase podívám, jaký máme procento baterky. Bych věděl, na tom je baterka. Ještě tam něco je.
Tak jdeme ještě z toho chvilku. Jinak jsem rád, že se vám líbí, je to rok, už to dotočíme. Hodně vás díky tomu nových přibylo, takže já vás zdravím, vážím si vás. Jak jsem říkal, různý předměty, tak snad se to pořeší, ale teď na to vůbec nemám čas. A hlavně nechci nic, co by mohlo být něco špatného. Chci, aby to fakt bylo pěkný, aby to vypadalo. Aby to bylo stylový trošku. Takže musíte vydržet. Děkuji za vaši trpělivost a i za námi, co mi píšete pod videa. Pokouším se vždycky nějak zlepšovat, ale ne vždycky se mi to nějak trvalo povede, ale snažím se, no. Tak. Šupa zase zpátky. A furt takhle dokola. Myslím, že už tam naváží řepkovou slámu, že ještě půjdu stohovat řepkovinu. To je hezky takový oddychový, tohleto. Jak když toho nemáte tady kolik x zbíráků, tak vás nic netlačí. Tyhle práce, to mám říkat na rovinu. Ale hodinu by se 8 metr, no, že ten vhodný metr vysuvu udělá hodně prostě. No. Tady dělá hodně. Takže šup. Co tam jede, nevím co. Nevím co tam jelo, ale netuším co. To tady třeba věnují Pavel. Ale tohle byla zase sláma jenom to, co se nestihlo slisovat tohleto. To zmoklo, tak se to poobracelo a agrom, že to nechce dávat do balíku, radši tam byl nějaký chuchvalce mokrý, tak aby to nedělalo bordel. Takže se takhle se dá dostou. S toho vlastně musí člověk hrát, no, aby to trošku vypadalo, takže pak se z toho udělá taková placka a nevypadá to moc hezky. Jestli si člověk musí hrát trošku. Tak. Ej se nebojí, když mám rovný podlaží, tak se nebojí, že bych se převrátil, ale už jsem byl na třech kolech, takže vím, jaký to je. A ne, není to úplně extra příjemný. Dobrý, baterky máme zatím. Máme šťávu. Tak. Tak já nevím, no, protože na chvilku sezóna se skončí a ale to už budou víc videa, videí z dílny, uvidíme, no. Máte už videa soudržby budou, ještě chci udělat soudržby dízba. Něco sem jede, něco sem práší, nebo to je ode mě? Asi ode mě. Doufám, že se vám fallogy full líběj. Chápu, že nikoho to obrzelo třeba. Že to je furt to samý manipulátor, že tam není vlastně toho. Bo je tam i traktory, nebo zkouším ty podobné zajímavosti, co se týče, co jsem byl na Slovensku. Tak ještě pro vás samozřejmě mám jeden farlock. Co se týče prutový, nebo roztažení poskytřivých zbytku a narušení kapilarity, co jsme tam jezdili se 6R a s prutovýma branama.
to myslím, že by vás taky mohlo zajímat. Jako, ještě to nám vydaný, ale už to budete mít. Jsou ještě pak připravený s dalšíma lidmi, co bych mohl přijet, natočit si něco. Takže určitě... určitě se máte na co těšit. Chci udělat toho víc právě takhle, jak točím třeba u jiných mašin, když mi to ty obsluhy půjčí, tak vám vlastně o to natočí video. Ta obsluha třeba, co jsme točili se Zdendou, tak ta obsluha vám k tomu může něco říct vlastně, co k tomu třeba, co se týče navigací, výsevku, výnosu, dávky aplikační, cokoliv prostě, si myslím, že to není špatný. Pro ty, co se třeba zajímají o novou techniku nebo tak, tak si myslím, že to není prostě špatný nápad, dej to aplikovat, takže to nemusí být jenom to, co dělám u nás v práci. Takže si myslím, že to není špatný nápad. Já doufám, jestli vám ten nápad líbí. A rozhodně v tom pokračovat nehodlám asi končit, protože jinak ten novou kanál by nebyl mrtvý, jako jestli natáčí videa furt ty se střihy a tohle. Ale teď na to fakt moc času není, takže teď 95% aktivitu teď na mém kanále prostě tvoří tyto videa. A já doufám, že se vám ty videa líbí, že jste spokojený. Že jste spokojený, že se vám to líbí. Že vás to baví, že se třeba něco nového naučíte, nebo dost lidí psalo, dobrý, na tím tak necháme, že se díky tomu rozhodnou i na nějakou školu vlastně, na zemědělku, což je úplně bomba, protože dnešní generace prostě nechce dělat, nechce jako zemědělství dělat, protože to kolikrát není to čistá práce, kolikrát není to jenom, že tady sedí za volantem a něco mačkáš. To vůbec ne. Je to o tom prostě někdy dělat fakt tu špinavou práci, fyzicky náročnou, aby to fungoval ten podnik a aby fungovalo. Prostě. By bylo pro tenhle fálo všechno, já doufám, že jsem fálo kdy byl, jestli jo, tak nezapomeň na like, odběr, sdílej, komentuj. Pokud chceš, tak mě podpoř na PayPalu nějakou částku, pokud chceš, která bude dále použita na rozvědí tvorby, či nákup techniky, co se týče dopravních nákladů. Takže to a vidíme se znovu těšit u dalšího fadlogu, mě hezký den a ty vy, kdo sklízíte nebo budete sklízet nebo budete cokoliv toho, co vám daří, ať máte co nejmíň poruch a u dalšího fadlogu se měj a zdar.